u sebe. Tak, tak, to je ono. A teďka pevně dáme ruce k sobě a dýcháme. Pomaličku. Výborně. Ještě chci slyšet to. A hlava rovně a ruce nahoru. Hlava se nehejpe. Tak. Takhle jdeme pořád do strany, aby se protáhly ruce, kam až tě pustí. Nezaklání záda, nedávej dozadu. Pojď dopředu, pne se předku. Takhle se pověs. Takhle. Tak. A zůstaň chvilku takhle vyset. Zůstaň chvilku vyset, ale nekinklej se, jenom se předklon. Tak, jenom se předklon. Ruce dáme takhle, zkusí dát za záda, vypomíně. Tak, a předklon se hlavu dolů, hlava dolů, hlava dolů. Nohy natažený, stojí pořádně na nohách. A tady musíš těm zádům říct, aby šli dolů. Máli, jsi se mnou.